jestli je pár otázek, tak je samozřejmě rád zodpovím. A já bych teda řekl, že ta diskuze bude, do ní jsem tam, můžete pokládat otázky pro oba předchozí speakery, takže pokud máte otázku pro profesora Šmajze, nejenom pro pana Milana Smrže, tak můžete se ptát. Já jsem, ještě se omlouvám, jo, já jsem nedávno vydal tuhle knížku, jestli byste si ji chtěli koupit, tak je za zlevněnou cenu tamhle k mání, jak já si teda odvezu a můžete si ji koupit potom za plnou cenu. Já chtěl upozornit, že tam leží pouze poslední kus, byly tam tři, už je tam jenom jedna, takže kdo má zájem, tak ať. Peníze jsou vedle v krabičce. Dobře. Ano, je to kasička, taková krásná srdíčková růžová. Môžem mať prvú otázku teda? Určite. Vypadá to, že áno. Mňa veľmi zaujal na tých knežiciach práve ten komunitárny rozmer toho projektu a fakt držím tomu palce, veď písal som o tom aj článok tiež. A taká otázka, že či existuje nejaký plán združstevniť nejakým spôsobom ten podnik, vytvoriť z neho družstvo, teda že by sa aj formálne teda naplnil princíp jeden človek, jeden hlas, že by tí ľudia priamo o tom rozhodovali. Teda priamo k tomu kooperatívnemu vlastníctvu. Či tam je takýto nápad, alebo či sa o tom uvažuje? Jako, já jsem to hledal hodně na internetu, musím říct, protože sám jako nemám tu zkušenost, že bych něco věděl v České republice. Jinak jsem se zúčastnil nějakého setkání právě té naší evropské organizace v Barceloně a tam vystupoval nějaký Španěl, který tam nadšeně hovořil tedy o španělských energetických družstvech. Čili je vidět, že to jde v rámci Evropské unie, čili když to jde v jedný zemi, mělo by to jít i v druhý. Družstevnictví tady je, víme, co si o tom velká část špatně informované veřejnosti myslí, že to je prostě nějaký komunistický relikt, že jo, přitom je to spíš tedy relikt prvorepublikový. A já si myslím, že to je velice výhodné. Je tady, pokud se domnívám, ale nenašel jsem konkrétní data, je tady nějaká fotovoltaická družstevní taková elektrárna, jo, kterou dělala nějaká pražská energetická nevládka, ale nenašel jsem to, tak možná už to neexistuje, nevím, to někdo zprivatizoval. Bohužel, no. To si, myslím si, že družstva právě s tím jedním člověk hlas, že to je prostě taková jako demokratická, a ta obnovitelná energie má ten demokratický kontext, jo, protože to slunce, víte, to je třeba podle mého soudu jeden z důvodů, proč se to tak jako těžce rozjíždí. Kdyby to slunce a ten vítr se dal privatizovat a prodávat, oj, Jiří Volker o tom něco napsal, že jestli dobře pamatuju ze školních let, tak by to se rozjelo báječně, ale tady vlastně tyhle ty hlavní substráty, to zařízení musíte koupit vždycky, musíte postavit tu elektrárnu, plynovou, jadernou, uhelnou, kotel si koupit, nekoupit, že jo, ale potom si musí kupovat do toho ty energetické stroje. Takže družstvo OK, a ne, u nás to moc nejde. Samozřejmě ty lokální distribuční sítě v paneláku, to si myslím, že je vynikající věc. Ty paneláky jsou v těch městech českých obrovský, že jsou obrovský dlouhý sekce, kde by mohlo být, já nevím, možná megawatta nahoře. A tam to sdílíte, jo? Máte jedno místo, z kterého to jde do sítě, a pak jsou lokální ty odběrové místa těch jednotlivých nájemníků nebo majitelů těch bytů a můžete tam do toho integrovat nějaký baterky a tím pádem zvýšit procento využitelnosti té energie. Můžeme ještě doplnit, len mě právě zaujalo ten rozmer akéhosi prerozdelenia toho zisku z tej energetiky v tých knežiciach do nejakých kultúrno-osvetových a komunitárnych projektov, čiže aj ten akože sociologicko-kulturologický rozmer, hej, celého toho zámeru. A preto sa chcem spýtať, vy ste tam spomínali rôzne ďalšie projekty v Nemecku a v iných krajinách, že do akej miery to tam funguje na tomto princípe, nejakého si prerozdeľovania toho zisku medzi obyvateľov? Družstva v Nemecku příliš úplne přesne nevím, ale vím veľmi přesne, že 55% všech obnovitelných zdrojů v Německu je v rukou soukromých osob. Převážně občanů, tedy ne jaksi velkých magnátů, většinou zakládají nějaké firmy, čili v rukou privátních osob. U nás je to úplně opačně, protože tady ta fotovoltaická revoluce, nebo obnovitelná revoluce, vlastně začala tím, že se umožnil úplně špatně koncipovaný výkupní ceny.
asi nebyla náhoda, protože diskuze o tom v parlamentu, když to pak chtěli snížit, trvala několik hodin, tak asi víme, kdo se hrdlil o to, i když nevíme přesně úplně kdo, protože to bylo na doručitele, že jo. Výborně vymyšleno. Ale tohle prostě v Německu je to jinak, protože tam měli racionálně udělaný ceny. Že jo? V Německu ty ceny výkupní z fotovoltaiky, která bývala skutečně zatraceně drahá, šly takhle prostě spojitě dolů, že byste mohli velice dobře predikovat, jak to bude vypadat za pár let. U nás to šlo dolů, nahoru pak, dolů, pak daň a pak zase ne daň. Jo? Takhle to prostě čili prostě chaoticky. Tak, nějaké další otázky? Někdo? Zeptal pana profesora Šmajce. Pan profesor naznačuje takový rezervovaný postoj k těm etickým, morálním aspektům. Já bych prosil trošku blíž k tomu něco ve vztahu k bytí, etika, poznání. No, otázka je jasná, já nevím, jestli jsem kompetentní. Etika bez ontologie není možná. Jako ta dosavadní etika byla antropocentrická nebo antropologická. Takže lidi bez těžkých pojím, ale za dobré to, co jim pospívá, to, co jim škodí. Jenže my to dneska nevíme, jak to je. My nemůžeme, a ta etická regulace neustále slábne a slábne, protože sílí ta technologická regulace. Tady ten příklad s tou energetikou je pěkný a dokonce to ukazuje, jak to je s tou etickou regulací. Ale já teď řeknu jednu takovou malou výhradu. To se týká lidského bydlení, převážně, jednoduše. Ale kde je doprava, letecká, vojenská, námořní. To je všechno nesmírně komplikované, když se nehovořil o tom problému ukládání nějakých akumulátorech a tak dále. Takže my se dostáváme zaplétáme se do sítě všelijakých technologických problémů. A tam už nerozhoduje, co je dobré a co je špatné. Protože jak můžete z hlediska klasické morálky říct, že věda je špatná, že nás přivedla na pokraj ekologické krize, když nepodporuje třeba tady toto? Jak se v tom orientujete, když nemáte obecnou teorii skutečnosti? Čili já mám takový pocit, že když někdo se snaží svést problém na problém, etiky, tak si musí ujasnit podle ontologie. No, nechci dál mluvit. Je to zajímavé téma. Děkuju. Máte ještě otázku? Tak pokud už ne, tak... Já bych ještě něco dodal k tomu, co tady říká pan profesor Špajs, jehož slov si skutečně hluboce vážím. A tou akumulací je to tak, je dneska vymyšlený systém a v Německu už běží v takovém jako ne úplně velkým průmyslovým, ale takovým menším průmyslovým, jmenuje se to P2G, jo? Power to Gas, ta zkratka, takový, jak se dneska používají ty číselno písmený zkratky. A je to založený na tom, že vy z přebytečního proudu uděláte vodík elektrolýzou, to má velkou účinnost, teď se to podařilo hodně zlepšit, a pak syntetickou reakcí s oxidem uhličitým ze vzduchu, z nějakého bioprocesu, jedno, ne fosilního původu, samozřejmě to by nemělo smysl, uděláte metán, a to je zemní plyn, a ten vtáčíte do podzemních zásobníků, kde speciálně tady na Jižní Moravě, Lobodice, Stříbro, jsou tedy jaksi v hojném počtu. To, co tady jsou miliardy kubíků zemního plynu natláčeny v těch bývalých ložicích, které by stačily k zásobování několika měsíců, kdyby se větevka nehnula na stromu.
a bylo zataženo a pršelo. Takže tohle to je vymyšlený a s tou mobilitou já teď chystám trošku nějaký seriál, takový televizní, a chci tam mimo jiný se taky ptát občanů na ulici právě na některé takové vybanální věci, které existují nebo jsou lehce spočítatelné. A jedna z těch otázek bude, kolik si myslíte, že bychom museli postavit nových jaderných elektráren, kde bychom veškerou mobilitu naší třeba osobních aut jenom, tam to nás počítali těch nákladáků, to už nebude tolik, kryli z elektrické energie. Jak byste, když jsem si tam uvátel balit, tak co jsem běžel, jak byste na to odpověděl? Já to se nechá, že jo, takhle, to je jenom nějaká intuitivní odpověď, jo, protože na to stačí pár trojčlenek a musíte mít ty čísla. Myslíte si, že bychom vůbec něco potřebovali? Šokující. Nepotřebovali nic, protože by nám stačilo to, co vyvážíme. 18%. Nazdar.